Ľudia, akože dneska je sneh. Nám normálne padá sem sneh a jak dneska je aj Mikuláša byl a sneží, ukážem ti. Aha. Takové. Nejde mi to. Aha. Tu je to lepšie, si vidět. Není to moc vidět, ale strašně moc sněží. Moc sněží, ale jaké by byly Vánoce. A určitě, jestli si užili Mikuláše, čo ste dostali, napište mi dole do komentárov. A dajte mi like aj odber.